Marie telefonuje Benešovi, který byl kdysi Jakubovým nadřízeným a přítelem. Beneš přijede na nádraží a odváží Jakuba, aby ho ušetřil zatčení. Rán se zdánlivě podrobí. V rozmluvě s Benešem se doví, že Marie je jeho dcera. Zneškodní Beneše i řidiče a prchá v ukradené Volze za vytčeným cílem. Vykonat rozsudek a splnit svůj úkol z války co nejrychleji. Onesorg dostává příkaz přivést Jakuba Rána živého do Vídně. Pražská kriminálka i velení kontrarozvědky jsou v plné pohotovosti. Jakub Rán je dosud na svobodě. Chce vykonat i další rozsudek nad Hugo Strnadem. Těsně před cílem své šumavské cesty se Rán znovu setkává s továrníkem Hénigem. Dovídá se, že to byl vlastně sám Hénig, který ho kdysi zachránil před smrtí. Hénig se cítí spolu zodpovědný za Ránovy nynější činy a snaží se ho přemluvit, aby své msty zanechal. Rán však považuje celou věc za smysl svého života. Spoutá Héniga a jde za Strnadem. Motivace činů Jakuba Rána je našim orgánům už zcela jasná. Klíčem celého případu není Strnad, tady se Jakub nezastaví. Od Strnada bude chtít znát jméno hlavního zrádce, důstojníka Abwehru a příslušníka či spolupracovníka brněnského gestapa Brennera. Základní věcí není jen zabránit Ránovi v popravě Strnada, ale ochránit Rána i současně docílit, aby Rán navedl naše orgány na Brennerovu stopu. To už je na cestě i pražská kriminálka pod vedením kapitána Zemana, i naše kontrarozvědka pod velením plukovníka Beneše. Rán konečně dostihne Strnada. Chce adresu a nynější jméno Brennera. V okamžiku, kdy se Strnad ve smrtelném strachu odhodlá mluvit, ozve se za okny na zahradě výstřel.
Okamžitě po vyhlášení generálovi. Provedu soudruhu plukovníku. Překlad. Zejména, jestli je ten Brenner skutečně dosud živ. Co přesně máte na mysli? Vzpomínáte si, od koho došla tehdy ve 44. ona zpráva o možných zrádcích v partizánských skupinách v Beskydech? Od Helvéta. Ano, od Helvéta. Ale kdo byl vlastně ten Helvét? Přece náš informátor Sabveru. Pouze krycí jméno muže, jehož skutečnou totožnost se nám nikdy nepodařilo zjistit. Byl to také objev Vodňanského. Ale buď sám Vodňanský nevěděl, o koho jde, anebo vzal své tajemství do hrobu. Počkejte. Ano, ano, ta Helvétova zpráva byla tehdy doručena nikoliv radiogramem, nýbrž poslem. Ta zpráva šla tehdy alespoň měsíc. Pamatuju se, že to byla rukopisná slovní zpráva v kódu. Mám ji v archivu. Dejte ji prosím urychleně vyhledat. Poslyšte, Rejsku, to je skvělý nápad. Přemýšlel jsem o té věci celou noc. Člověk zřejmě opravdu není nikdy dost chytrý a moudrý. Mohl jsem na to přijít už tehdy. Podívejte. Helvét měl přesné zprávy o složení a pohybech partizánských oddílů. Znal přesná stanoviště Indiána a Huga. Byl z brněnského Abwehru. To je příliš mnoho společných znaků. Takže Brenner a Helvét by mohli klidně být jednou a tou též osobou. A máme jeho rukopis. Jestli Brenner žije, rán si ho najde. Ten jde za svým cílem jako živel. Doufejme, že Beneš a mládenci budou přitom. Jenže pak nastane hlavní potíž. Jaká? Důkaz. Pamatujete se na Marii Zábranskou? Jak by ne? Měla ještě z války schovány některé písemnosti. Vím zcela přesně, že měla i lístek papíru se vzkazem od Brennera, s jeho podpisem. A předvolání pro Strnada, také podepsaná Brennerem. To je ovšem něco jiného. Dám i hned přinést tu moskevskou zprávu. A vy byste měl... Ano, zajedu za Marínou dceru. Vstupte! Soudruhu generále, poručík Vaniš. Zvláštní radiogram z Alfy. Hugo Strnad zastřelen, Jakub Rán zmizel. Vy? Teď už chápu. Rajneke, příště vás vezmu sebou, až půjdu na Vrabce. Pane Wagnere. Co to děláte za hlouposti? Nemá to přece vůbec smysl. Utéct si nám nemůžete, to je jasné.
A my vám přece nemáme v úmyslu ublížit. Chceme jen, abyste jel s námi. Kam? Do Vídně přece. Nemám zájem. Čeká tam na vás sestra Agáta. Odejděte. To nejde, kamaráde. To nejde. Máme k vám své povinnosti. Pozor, tam někdo běží! Tam u lesa! Zraní! Vy jste Brenner. Kdo, prosím? To jméno neznám. Brněnský gestapák a partizánský zrádce. Ale to je nečekané obvinění. A navíc nepravdivé. Odpouštím vám to, pane Wagnere, protože důkazy se velice nesnadno opatřují. Mnohem hůř než domněnky. Věřím, že jeden svědek ještě existuje. A kdo to má být? Helvét. To byl znamenitý vtip. Jaký? Helvét byl přece zase jenom Brenner. Jak to víte? Chcete hádat? Ta zpráva do Ruska byla přece jenom lič. Němci potřebovali tehdy chytit nějakou větší rybu, která by jim pověděla něco víc. A doufali, že z Moskvy někoho pošlou. No? A poslali vás. Jen klid. Klid. Uvědomte si, že vás zachraňujeme před zdejší šibenicí. Dopustil jste se přece dvou vražd. Co se mnou chcete dělat? Nic. Teď si několik hodin duševně i tělesně odpočinete. Jste rakouský státní příslušník Petr Cink. Pas na vaše jméno mám už v kapse. Na turistické cestě se vám udělalo nevolno a tři vaši dobří přátelé vás odvážejí zpátky domů. Do staré, dobré Vídně. Je konec, Jakube Ráne. Vemte si náš vůz a pokračujte v cestě, ano? Provedu, kapitáne. Vy dva půjdete se mnou. Provedu.
tahle střela ze zbraně, kterou koupil Wagner v Praze, nepochází. Je to devítka a pokud můžu hádat, soudil bych na parabelu. Děkuju. A co ti tři muži? Onesol, Reinecke, Ulrich. Hmm. Spojím se s plukovníkem Velebou. To mě opravdu těší, slečno Marie, že jste mě poznala. Naposled jsme se viděli, když jste byla takhle veliká. Ale abych přešel k věci a nezdržoval vás. Vaše maminka měla schované některé písemnosti z války. Mělo by tam být předvolání na gestapo a lístek, který psal jistý gestapák. Ráda vám pomůžu. Moc bych obě písemnosti potřeboval pro grafologický rozbor. Moment. Všechny věci z války měla maminka v této krabici. Tak to je ono. Jsem přesvědčen, slečno Marie, že vašeho otce pomstíme a zachráníme. Kde? Kde je teď můj otec? Myslíte Jakub? Nevíme. Je však pravděpodobné, že je momentálně v rukou několika mužů, kteří budou mít snahu překročit s ním naše hranice. Na kterém místě? Nejblíže to mají k Velenicím. Nemějte starosti. Akci vede plukovník Beneš. Byli s vaším otcem upřímní přátelé. Děkuji vám, pane plukovníku. Já děkuji, slečno Marie. Tohle zlomí Brennerovi vaz. Poroučím se vám. Dobrý den. Dobrý den. Prosím vás, jste volný. Kam to bude, slečno? Odvezl byste mě do Velenic, ale rychle. Sakra, to je pěkný kousek cesty. Máte vůbec dost peněz? Kolik to tak asi může dělat? No, počítejte, tak 500-600. To mám. Tak se posaďte, slečno. Děkuju. Ať tam nepřijedem o půlnoci. Všechny tři rukopisy jsou absolutně totožné. Tady jsou patrné, jasně prokazatelné společné znaky. Patří jedné a téže osobě. Znamenitě, to jsme chtěli slyšet. Dobrá práce, co? Ještě horší nás čeká. Navrhuji, aby plukovník Beneš byl okamžitě zpraven o tom, že grafologická expertíza dopadla podle očekávání. Ano, to musí vědět. Co říkáte? Kdo je Brenner dnes? To ovšem zatím nikdo netuší. Bohužel ne. Žije patrně v Rakousku. A dal odstranit Strnada, aby zmizel možná jediný svědek jeho totožnosti. Současně se dá předpokládat, že jsou to jeho lidé, kteří mají teď Jakuba Rána v rukou. Jedno je, myslím, jasné.
Když zadržíme tu Onesorgovou skupinu s Jakubem Ránem na hranici, nemusíme se nikdy dozvědět, kdo Brenner je. Musíme tu akci podniknout společně s Rakušáky. Myslím, když nám dají jisté záruky. Jsem rád, že máme stejný názor. Spojím se s Vídní a zajistím okamžitě nepřetržité spojení se skupinou kapitána Zemana. Sledují nás. Musíme jim zmizet. Otočím to do lesa. Slovně se zákrokem souhlasil, dámy a pánové. To už jste říkal. A také jste kdysi řekl, že je to těžce nemocný člověk. Uvědomil jste si to? Žádný lékař na světě vám ani při tom sebesnadnějším zákroku nemůže zaručit 100% výsledek. Kromě toho vědec má právo na experiment. Bez tohoto práva bychom žili ještě na úrovni doby kamene. Je přece známo, pane profesore, že jste vrátil paměť nebezpečnému psychopatovi. Bylo ve vašich silách poznat, že je psychopatem? A že na československém území spáchal vraždu? Promiňte, jsem taky přece jenom člověk. Jste nejen člověk, ale i lékař s plnou odpovědností tohoto povolání, profesore. Vy jste mu vlastně vrátil jeho nemocnou mysl, ne? No dovolte, já ho na svobodu nepustil. Domníváte se, že by spáchal vraždu i bez vašeho chirurgického zákroku? Dovolte, prosím. Vítám vás, soudruhu plukovníku. Nikdo nemá u sebe jiný doklad, než bylo domluveno? Vždyť jsme to pálili s vámi, šéfe. Chci mít jistotu, v životě jsem potkal už milion idiotů. Všechno v pořádku, šéfe. Dobrý večer. Československá pasová kontrola. Vaše doklady, prosím. Ano? Ano. Děkuji. Podám hlášení do Vídně. Každou chvíli se už musí probrat. To by nám scházelo, kdyby tady začal řvát. Držte huby. A připravte si radši pro jistotu kapesníky na roubík. Dobrý večer, devizová kontrola. Prosím vaše valutovky. Prosím, podíváme se do kufru. Děkuji, v pořádku. Telefonovali z rakouské strany. Máte připraveny propustky a průkazy. Děkuju. Jak je zajištěno stíhání a Ránova bezpečnost? Budeme neustále sledovat vůz. Ránovi se v podstatě nemůže nic stát do té doby, než se ocitne v Becherově vile.
To ostatní zařídíme společně. Snad to postačí. Ty čtyři můžete odbavit. Ano. Kam mě vezete? Kdybyste mě zabili, měli jste všechno jednodušší. Snad v tomto okamžiku. Ale my jsme dostali mnohem lepší a chytřejší nápad, milí příteli. Zlikvidujeme vás bez rizika, že by nás někdo mohl podezírat z vraždy. A to je pro nás velice důležité, to snad chápete. Ostatně myslím, že i pro vás. Smím se zeptat, proč? Smíte. Zbavíme vás odpovědnosti za věci, které jste napáchal v Československu. Mám na mysli vraždu Homolky a Stanada. To jsem zvědav, jak to chcete udělat. Překvapení. Ostatně sám uvidíte. Já za nimi musím. Je mi líto, slečno. Máte pas? Nemám, už jsem vám říkala. Pak jistě uznáte, že vás nemohu... Já opravdu musím. Jedinou věc, kterou pro vás mohu udělat, že zavolám Vídeň soudruha plukovníka Beneše. Už by tam měli být. Chcete počkat? Ano. Máme znamenitý čas. Jestli někdo sledoval náš vůz, on bude rozumně čekat a strávit jí příjemným rozhovorem. Naši pronásledovatelé pak budou ve Vídni dřív než my. Máte strach? Ne. Spíš vztek na sebe. Brennerem. Výborně. A docela vás chápu. Ale pro příště. Zásadně, pane Brennere. Zdá se, že jste se odnaučil slušnosti. Strach? Dám vám bohatou příležitost poznat, co je to strach, Jakube Ráne. Jedeme! Prosil bych, abyste si uvědomili, že budete přítomní jedinečné mozkové operaci.
Pacient, který sem bude během několika minut dopraven, trpí velmi vážnou duševní poruchou. Proto je nezbytně nutné přerušit, a to velmi opatrně, spojení předním mozkovém lanou. Přitom se nesmí porušit žádná jiná centra. Operaci provedeme pomocí elektrod. Na kůži nezůstane jediná jizva. Dámy a pánové, očekávám od vás naprosté soustředění a nejvyšší mistrovství při pomocných pracech. Je to zákrok, který dosud nepodnikl žádný lékař na světě. A proto se musí, opakuji, musí podařit. Je tu? Je. Nebojte se, bude to bezbolestné. Až se proberete, zjistíte jen, že jste ztratil paměť. Mnoho lidí by si to přálo. Svlékněte se. Pane asistente, připravte všechno k operaci. Chyťte ho, má záchvat! Za ním! Ruce vzhůru! Zahoď to, Jakube. Je nás víc a mimo to jsem znamenitý střelec. Já taky. Tak dostane. Příští střela bude moje a bude patřit tobě. Zahoď tu zbraň. One Sorgu, vzdejte se. Co jsi vlastně chtěl docílit? Chtěl jsem Erika, vlastně Jakuba, uchránit té hrůzy z minulosti. Věděl jsem, že až nabude paměť, udělá přesně to, co udělal. Promiň mi, ale nechtěl jsi uchránit taky sebe, i mě? Ale cítil jsem odpovědnost za nás oba. Nebyla si přece vždycky řádovou sestrou. A já jsem se domníval, že bychom už konečně my všichni měli na to, co se událo, zapomenout.
Jenže to nejde, viď? Ne, Agáto, to opravdu nejde. Minulost lze jenom překonat. Nic víc.
jsem tak ráda, že už tě mám zase doma. Pavle je taky rád, víš? Všude dobře, doma nejlepší. Co, Pavle? No jo, ale je to tady nějaký... No, vytapetovaný, krásný, viď? Počkej, zavři oči, zavři oči. Zavřený. Už. To je tapetáž, co? Líbí. To jsme dělali tady s mámou. Tak krásnýho pokojičku se ti nebude chtít ani do školy, co? Náhodou, já se do školy docela těším. Yeah. No, tak fajn, tak pojď, ještě máme dort. Tak pojď, život je maximálně krásný. Ahoj. Je, ahoj, Pavle. Ahoj. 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 Tady ještě není. Aj to taky ne. Co to vidí, můj zrak tesklivý? Ach, život je maximálně ošklivý. Ahoj. Ahoj, Pavle. Jak jsi se měl v lázni? Dobře. Ty jsi nějakej prťavej, veď? Jak toho? Hele, fakt, koukej. Dítě, já jsem hned levou hlavu větší než ty. Veď, Mirku, pojď sem. No jo. To nebude tak strašný. No to teda je strašný. Pavle, fakt. Než jsi odjel na to léčení, jsme byli stejný. Já teď stejně chodím s Eiffelákem, teda jako s Mirkem. Tak to ber na vědomí. Čeho přišel já, no to byly reakce, to si neumí představit. A no, hrozný to byl. Sedněte si, děti. Hora. Máme tu Horáka. Já tě vítám. Děkuju. Ty jsi tam pobyl, chlapče, viď? Hmm. Ale doufám, že se zvrátil zdrav a silen. Jak pak tě léčili? No. Sedni si, sedni si. Dechová cvičení a inhalace, potom vanový koupele a skotský stříky. Co to je? Ale pivoňko, prosím tě. Ty, kdybys tam byl, jak tě znám, to bys určitě poskakoval jako tajtrlík. No tak. Myslíš, jo? No tak, chlapci, klid, klid. My jsme tady, Horáku, zatím byli velice pilní, takže budeš mít hodně co dohánět. Ale já jsem přesvědčena, že ty jako jedničkář se do našeho tempa
velmi rychle zapojíš. Co ty na to? Jak to? Ty nevíš? Co je s tebou? Nic. Nic? Ale sedíš tady jako... Ty jsi ještě duchem v lázních, viď? Tak řekni něco. No? A nekrče rameny, víš, že to nemám ráda. No v konkrétně, jestli máš nějaké potíže. Nemám. Horáku, jsi to ty? Všeobecně známý, svižný chlapec. Co to s tebou v těch lázních udělali, já tě vůbec nepoznávám. Každá se diví. Proklatě. Když srdce mé je prokláté, jsem více mrtev nežli živ. Tudíž jsem jiný, než jsem byl dřív. To je přece logické jako facka. Soudružko učitelko Bělohradská. Ahoj, Pavle, to už seš tady z lázní. Ahoj. To je prima, dáme si šachy. A já teď nemám nějak náladu. No tak později, já teď jdu stejně nakupovat. Babička chce vědět, co tam ty kluci mají. Pavle, proč ne? Pavle! Proč ne? Proto... To není žádná odpověď. Hele, já jdu k vám. Tohle nemá cenu. Jak si táhnul? Dávám ti zabrat, viď? Pavle, dávám ti zabrat, viď? Ani nemáš stek. To už je jiný kavčo. Ach, já bych spíš brečel, kdybych nebyl muž. Té dvojice zrada podá mě jak nůž, ale už mám všeho dosti. Teď tu budou praštět kosti. Furt. Stále. No já jsem ho furt nemohl... Stále?
stále nemohl dovonit. A najednou mu soudruh ředitel vlezl do cesty. Snad vstoupil, ne? No, v každém případě Horák soudruha ředitele nabral a ten se bleskově složil. Tak jsem pozdravil a šel jsem do třídy. A co Horák? No? Horák nepozdravil. Běžte do třídy, Pivoňko a Blašková. Horák zůstane tady. Tak co s tebou, Horáku? Co s tebou? Já myslím, že vzhledem k prvnímu prohřešku bych žádný velký trest nezasloužil. Už v pořádku? No, částečně. Kdybychom byli v kapitalistické republice, Horáku, tak si právě teď dostal pořádných pár facek. Čověče, co jsi dělal? Co to máš najednou za zvyky? On co tla přijde do školy, tak dív neokráguje ředitele. Já za to nemohl. Já... Prosím tě. Až mohl, nemohl. Zameškal jsi ve škole přes 2 měsíce, to si uvědom. No. Tak musíš honit učení, ne se honit. Honit s koukama, tak neblbni. Slyšíte? No už ne. Nekašlal jsi ve škole? Ne. Horáku, ty neumíš zdravit? Horáku, slyšel jsi? Ty neumíš pozdravit? Počkej, počkej, tomu ty říkáš pozdrav. Trhni si nohou. Čermák. Hoď ne. Hoď mu to. A to ne, je pozdě. To už je pozdě. Tentokrát to tedy opět nevyšlo. Naopak Severané, Dalseren, Smefiel, nalevo Knucen, jeho ostrá střela a branka. 1-0 pro hosty. No, nečekaně. Vy jste umělci. Po tom počátečním tlaku domácích je to opravdu nečekané vedení hostujícího celku, ale tak už to někdy v Kopané bývá. Každopádně jednoduchost a rychlost, to jsou hlavní zbraně skandinávského týmu. No, 0-1 konec konců ještě nic neznamená. Sparta hraje dál a působí dojmem, jako by neměla žádné problémy, jako by nedostala branku. Útok je dnes dobrý. Ať tati, to ztratil, prosím tě, Čermák, podepiš mi to tady. Útoku jsou všichni na výši technicky, jsou rychlí, jsou pohybliví. Mlíko. A za nimi skvěle pracuje Veselý. A tlak Sparty stále narůstá. Ještě 3x. Přece není ta švédská branka začarovaná. To by mohla být dobrá akce. Půjde to? Je to dobrý útok, středem hřiště, střela z velkého vápna, teď je možnost jenom vyražený míč, vyrovná. Je tam, je tam, je tam! Člověče, to byl barát, víš? No co je s tebou? Ty nemáš vůbec radost, takovej gol, člověče, to se tak nevidí. Luci, šikovný. Teď už to bude jistě lépe. Ještě 2x. Nebo? A postup v poháru je na dosah. 2x. Vždyť potom nečekáme. Pionýr, zdraví. Na hřišti soupeře. Přívětivě. Nerozhodně doma, v nejhorším případě. Ty jsi mě chtěl podfouknout. Už stačí. Všechno je to víš co? Veselější, také když už jsi tak rozepsal, už konečně umoudřilo, tak ještě napíšeš 100x. Také lepší fotbal. A pochopit se... S tátou mám jednat čestně.
Teď už chápu. Rajneke, příště vás vezmu sebou, až půjdu na Vrabce. Pane Wagnere, co to děláte za hlouposti? Nemá to přece vůbec smysl. Utéct si nám nemůžete, to je jasné. A my vám přece nemáme v úmyslu ublížit. Chceme jen, abyste jel s námi. Kam? Do Vídně přece. Nemám zájem. Čeká tam na vás sestra Agáta. Odejděte. To nejde, kamaráde. To nejde. Máme k vám své povinnosti. Pozor, tam někdo běží! Tam u lesa! Za ní! Vy jste Brenner. Kdo, prosím? To jméno neznám. Brněnský gestapák a partizánský zrádce. Ale to je nečekané obvinění. A navíc nepravdivé. Odpouštím vám to, pane Wagnere, protože důkazy se velice nesnadno opatřují. Mnohem hůř než domněnky. Věřím, že jeden svědek ještě existuje. A kdo to má být? Helvét. To byl znamenitý vtip. Jaký? Helvét byl přece zase jenom Brenner. Jak to víte? Thank you.
okamžitě podej hlášení generálovi. Provedu soudruhu plukovníku. Překlad. Zejména, jestli je ten Brenner skutečně dosud živ. Co přesně máte na mysli? Vzpomínáte si, od koho došla tehdy ve 44. ona zpráva o možných zrádcích v partizánských skupinách v Beskydech? Od Helvéta. Ano, od Helvéta. Ale kdo byl vlastně ten Helvét? Přece náš informátor Sabveru. Pouze krycí jméno muže, jehož skutečnou totožnost se nám nikdy nepodařilo zjistit. Byl to také objev Vodňanského. Ale buď sám Vodňanský nevěděl, o koho jde, anebo vzal své tajemství do hrobu. Počkejte. Ano, ano, ta Helvétova zpráva byla tehdy doručena nikoli v radiogramem, nýbrž poslem. Ta zpráva šla tehdy alespoň měsíc. Pamatuju se, že to byla rukopisná slovní zpráva v kódu. Máme ji v archivu. Dejte ji, prosím, urychleně vyhledat. Poslyšte, Rejsku, to je skvělý nápad. Přemýšlel jsem o té věci celou noc. Člověk zřejmě opravdu není nikdy dost chytrý a moudrý. Mohl jsem na to přijít už tehdy. Podívejte. Helvét měl přesné zprávy o složení a pohybech partizánských oddílů. Znal přesná stanoviště Indiana a Huga. Byl z brněnského Abwehru. To je příliš mnoho společných znaků. Takže Brenner a Helvét by mohli klidně být jednou a tou též osobou. A máme jeho rukopis. Jestli Brenner žije, rán si ho najde. Ten jde za svým cílem jako živel. Doufejme, že Beneš a mládenci budou přitom. Jenže pak nastane hlavní potíž. Jaká? Důkaz. Pamatujete se na Marii Zábranskou? Jak by ne? Měla ještě z války schovány některé písemnosti. Vím zcela přesně, že měla i lístek papíru se vzkazem od Brennera, s jeho podpisem. A předvolání pro Strnada, také podepsaná Brennerem. To je ovšem něco jiného. Dám i hned přinést tu moskevskou zprávu. A vy byste měl... Ano, zajedu za Marínou dceru. Vstupte! Soudruhu generále, poručík Vaniš. Zvláštní radiogram z Alfy. Hugo Strnad zastřelen, Jakub Rán zmizel. Chcete hádat? Ta zpráva do Ruska byla přece jenom léčka. Němci potřebovali tehdy chytit nějakou větší rybu, která by jim pověděla něco víc. A doufali, že z Moskvy někoho pošlou. No, a poslali vás. Jen klid, klid. Uvědomte si, že vás zachraňujeme před zdejší šibenicí. Dopustil jste se přece dvou vražd. Co se mnou chcete dělat? Nic. Teď si několik hodin duševně i tělesně odpočinete. Jste rakouský státní příslušník Petr Cink. Pas na vaše jméno mám už v kapse. Na turistické cestě se vám udělalo nevolno a tři vaši dobří přátelé vás odvážejí zpátky domů. Do staré, dobré Vídně. Je konec, Jakube Ráne. Vemte si náš vůz a pokračujte v cestě, ano? Provedu, kapitáne.
Vy dva půjdete se mnou. Provedu. Tahle střela ze zbraně, kterou koupil Wagner v Praze, nepochází. Je to devítka a pokud můžu hádat, soudil bych na parabelu. Děkuju. A co ti tři muži? Onesol, Reinecke, Ulrich. Hmm. Spojím se s plukovníkem Velebou. To mě opravdu těší, slečno Marie, že jste mě poznala. Naposled jsme se viděli, když jste byla takhle veliká. Ale abych přešel k věci a nezdržoval vás. Vaše maminka měla schované některé písemnosti z války. Mělo by tam být předvolání na gestapo a lístek, který psal jistý gestapák. Ráda vám pomůžu. Moc bych obě písemnosti potřeboval pro grafologický rozbor. Moment. Všechny věci z války měla maminka v této krabici. Tak to je ono. Jsem přesvědčen, slečno Marie, že vašeho otce pomstíme a zachráníme. Kde? Kde je teď můj otec? Myslíte Jakub? Nevíme. Je však pravděpodobné, že je momentálně v rukou několika mužů, kteří budou mít snahu překročit s ním naše hranice. Na kterém místě? Nejblíže to mají k Velenicím. Nemějte starostí. Akci vede plukovník Beneš. Byli s vaším otcem upřímní přátelé. Děkuji vám, pane plukovníku. Já děkuji, slečno Marie. Tohle zlomí Brennerovi vás. Poroučím se vám.
den. Dobrý den. Prosím vás, jste volný. Kam to bude, slečno? Odvezl byste mě do Velenic, ale rychle. Sakra, to je pěkný kousek cesty. Máte vůbec dost peněz? Kolik to tak asi může dělat? No, počítejte tak 500-600. To mám. Tak se posaďte, slečno. Děkuju. Ať tam nepřijedem o půlnoci. Všechny tři rukopisy jsou absolutně totožné. Tady jsou patrné, jasně prokazatelné společné znaky. Patří jedné a téže osobě. Znamenitě, to jsme chtěli slyšet. Dobrá práce, co? Ještě horší nás čeká. Navrhuji, aby plukovník Beneš byl okamžitě zpraven o tom, že grafologická expertíza dopadla podle očekávání. Ano, to musí vědět. Co říkáte? Kdo je Brenner dnes, to ovšem zatím nikdo netuší. Bohužel ne. Žije patrně v Rakousku. A dal odstranit Strnada, aby zmizel možná jediný svědek jeho totožnosti. Současně se dá předpokládat, že jsou to jeho lidé, kteří mají teď Jakuba Rána v rukou. Jedno je myslím jasné. Když zadržíme tu Onesorgovou skupinu s Jakubem Ránem na hranici, Marie telefonuje Benešovi, který byl kdysi Jakubovým nadřízeným a přítelem. Beneš přijede na nádraží a odváží Jakuba, aby ho ušetřil zatčení. Rán se zdánlivě podrobí. V rozmluvě s Benešem se doví, že Marie je jeho dcera. Zneškodní Beneše i řidiče a prchá v ukradené volze za vytčeným cílem. Vykonat rozsudek a splnit svůj úkol z války co nejrychleji. Onesorg dostává příkaz přivést Jakuba Rána živého do Vídně. Pražská kriminálka i velení kontrarozvědky jsou v plné pohotovosti. Jakub Rán je dosud na svobodě. Chce vykonat i další rozsudek nad Hugo Strnadem. Těsně před cílem své šumavské cesty se Rán znovu setkává s továrníkem Hénigem. Dovídá se, že to byl vlastně sám Hénig, který ho kdysi zachránil před smrtí. Hénig se cítí spolu zodpovědný za Ránovy nynější činy a snaží se ho přemluvit, aby své msty zanechal. Rán však považuje celou věc za smysl svého života. Spoutá Héniga a jde za Strnadem. Motivace činů Jakuba Rána je našim orgánům už zcela jasná. Klíčem celého případu není Strnad, tady se Jakub nezastaví. Od Strnada bude chtít znát jméno hlavního zrádce, důstojníka Abwehru a příslušníka či spolupracovníka brněnského gestapa Brennera. Základní věcí není jen zabránit Ránovi v popravě Strnada, ale ochránit Rána i současně docílit, aby Rán navedl naše orgány na Brennerovu stopu. To už je na cestě i pražská kriminálka pod vedením kapitána Zemana, i naše kontrarozvědka pod velením plukovníka Beneše. Rán konečně dostihne Strnada. Chce adresu a nynější jméno Brennera. V okamžiku, kdy se Strnad ve smrtelném strachu odhodlá mluvit, ozve se za okny na zahradě výstřel.
den. Dobrý den. Prosím vás, jste volný. Kam to bude, slečno? Odvezl byste mě do velenic, ale rychle. Sakra, to je pěkný kousek cesty. Máte vůbec dost peněz? Kolik to tak asi může dělat? No, počítejte, tak 500-600. To mám. Tak se posaďte, slečno. Děkuju. Ať tam nepřijedem o půlnoci. Všechny tři rukopisy jsou absolutně totožné. Tady jsou patrné, jasně prokazatelné společné znaky. Patří jedné a téže osobě. Znamenitě, to jsme chtěli slyšet. Dobrá práce, co? Ještě horší nás čeká. Navrhuji, aby plukovník Beneš byl okamžitě zpraven o tom, že grafologická expertíza dopadla podle očekávání. Ano, to musí vědět. Co říkáte? Kdo je Brenner dnes, to ovšem zatím nikdo netuší. Bohužel ne. Žije patrně v Rakousku. A dal odstranit Strnada, aby zmizel možná jediný svědek jeho totožnosti. Současně se dá předpokládat, že jsou to jeho lidé, kteří mají teď Jakuba Rána v rukou. Jedno je myslím jasné. Když zadržíme tu Onesorgovou skupinu s Jakubem Ránem na hranici, Marie telefonuje Benešovi, který byl kdysi Jakubovým nadřízeným a přítelem. Beneš přijede na nádraží a odváží Jakuba, aby ho ušetřil zatčení. Rán se zdánlivě podrobí. V rozmluvě s Benešem se doví, že Marie je jeho dcera. Zneškodní Beneše i řidiče a prchá v ukradené volze za vytčeným cílem. Vytapetovaný, krásný, viď? Počkej, zavři oči.
Nahoď to, Jakube. Je nás víc a mimo to jsem znamenitý střelec. Já taky. Tak dost, Ráne. Příští střela bude moje a bude patřit tobě. Zahoď tu zbraň. Sorgu, vstejte se. A co jsi vlastně chtěl docílit? Chtěl jsem Erika, vlastně Jakuba, uchránit té hrůzy z minulosti. Věděl jsem, že až nabude paměť, udělá přesně to, co udělal. Promiň mi, ale nechtěl jsi uchránit taky sebe, i mě? Ale cítil jsem odpovědnost za nás oba. Nebyla si přece vždycky řádovou sestrou. A já jsem se domníval, že bychom už konečně my všichni měli na to, co se událo, zapomenout. Jenže to nejde, viď? Ne, Agáto, to opravdu nejde. Minulost lze jenom překonat. Nic víc. Svobodě. Chce vykonat i další rozsudek nad Hugo Strnadem. Těsně před cílem své šumavské cesty se Rán znovu setkává s továrníkem Hénigem. Dovídá se, že to byl vlastně sám Hénig, který ho kdysi zachránil před smrtí. Hénig se cítí spoluzodpovědný za Ránovy nynější činy a snaží se ho přemluvit, aby své msty zanechal. Rán však považuje celou věc za smysl svého života. Spoutá Héniga a jde za Strnadem. Motivace činů Jakuba Rána je našim orgánům už zcela jasná. Klíčem celého případu není Strnad, tady se Jakub nezastaví. Od Strnada bude chtít znát jméno hlavního zrádce, důstojníka Abwehru a příslušníka či spolupracovníka brněnského gestapa Brennera. Základní věcí není jen zabránit Ránovi v popravě Strnada, ale ochránit Rána i současně docílit, aby Rán navedl naše orgány na Brennerovu stopu. To už je na cestě i pražská kriminálka pod vedením kapitána Zemana, i naše kontrarozvědka pod velením plukovníka Beneše. Rán konečně dostihne Strnada. Chce adresu a nynější jméno Brennera. V okamžiku, kdy se Strnad ve smrtelném strachu odhodlá mluvit, ozve se za okny na zahradě výstřel. Thank you.
tahle střela ze zbraně, kterou koupil Wagner v Praze, nepochází. Je to devítka a pokud můžu hádat, soudil bych na parabelu. Děkuju. A co ti tři muži? Onesol, Reinecke, Ulrich. Hmm. Spojím se s plukovníkem Velebou. To mě opravdu těší, slečno Marie, že jste mě poznala. Naposled jsme se viděli, když jste byla takhle veliká. Ale abych přešel k věci a nezdržoval vás. Vaše maminka měla schované některé písemnosti z války. Mělo by tam být předvolání na gestapo a lístek, který psal jistý gestapák. Ráda vám pomůžu. Moc bych obě písemnosti potřeboval pro grafologický rozbor. Moment. Všechny věci z války měla maminka v této krabici. Tak to je ono. Jsem přesvědčen, slečno Marie, že vašeho otce pomstíme a zachráníme. Kde? Kde je teď můj otec? Myslíte Jakub? Nevíme. Je však pravděpodobné, že je momentálně v rukou několika mužů, kteří budou mít snahu překročit s ním naše hranice. Na kterém místě? Nejblíže to mají k Velenicím. Nemějte starosti. Akci vede plukovník Beneš. Byli s vaším otcem upřímní přátelé. Děkuji vám, pane plukovníku. Já děkuji, slečno Marie. Tohle zlomí Brennerovi vaz. Poroučím se vám. A prchá v ukradené volze za vytčeným cílem. Vykonat rozsudek a splnit svůj úkol z války co nejrychleji. Onesorg dostává příkaz přivést Jakuba Rána živého do Vídně. Pražská kriminálka i velení kontrarozvědky jsou v plné pohotovosti. Jakub Rán je dosud na svobodě. Chce vykonat i další rozsudek nad Hugo Strnadem. Těsně před cílem své šumavské cesty se Rán znovu setkává s továrníkem Hénigem. Dovídá se, že to byl vlastně sám Hénig, který ho kdysi zachránil před smrtí. Hénig se cítí spolu zodpovědný za Ránovy nynější činy a snaží se ho přemluvit, aby své msty zanechal. Rán však považuje celou věc za smysl svého života. Spoutá Héniga a jde za Strnadem. Motivace činů Jakuba Rána je našim orgánům už zcela jasná. Klíčem celého případu není Strnad, tady se Jakub nezastaví. Od Strnada bude chtít znát jméno hlavního zrádce, důstojníka Abwehru a příslušníka či spolupracovníka brněnského gestapa Brennera. Základní věcí není jen zabránit Ránovi v popravě Strnada, ale ochránit Rána i současně docílit, aby Rán navedl naše orgány na Brennerovu stopu. To už je na cestě i pražská kriminálka pod vedením kapitána Zemana, i naše kontrarozvědka pod velením plukovníka Beneše. Rán konečně dostihne Strnada. Chce adresu a nynější jméno Brennera. V okamžiku, kdy se Strnad ve smrtelném strachu odhodlá mluvit, ozve se za okny na zahradě výstřel.
Musíme tu akci podniknout společně s Rakušáky. Myslím, když nám dají jisté záruky. Jsem rád, že máme stejný názor. Spojím se s Vídní a zajistím okamžitě nepřetržité spojení se skupinou kapitána Zemana. Kot, sledují nás. Musíme jim zmizet. Otočím to do lesa. Slovně se zákrokem souhlasil, dámy a pánové. To už jste říkal. A také jste kdysi řekl, že je to těžce nemocný člověk. Uvědomil jste si to? Žádný lékař na světě vám ani při tom sebesnadnějším zákroku nemůže zaručit 100% výsledek. Kromě toho vědec má právo na experiment. Bez tohoto práva bychom žili ještě na úrovni doby kamene. Je přece známo, pane profesore, že jste vrátil paměť nebezpečnému psychopatovi. Bylo ve vašich silách poznat, že je psychopatem? A že na československém území spáchal vraždu? Promiňte, jsem taky přece jenom člověk. Jste nejen člověk, ale i lékař s plnou odpovědností tohoto povolání, profesore. Vy jste mu vlastně vrátil jeho nemocnou mysl, ne? No dovolte, já ho na svobodu nepustil. Domníváte se, že by spáchal vraždu i bez vašeho chirurgického zákroku? Dovolte, prosím. Děkuji, v pořádku. Telefonovali z rakouské strany. Máte připraveny propustky a průkazy. Děkuju. Jak je zajištěno stíhání a Ránova bezpečnost? Budeme neustále sledovat vůz. Ránovi se v podstatě nemůže nic stát do té doby, než se ocitne v Becherově vile. To ostatní zařídíme společně. Snad to postačí. Ty čtyři můžete odbavit. Ano. Kam mě vezete? Kdybyste mě zabili, měli jste všechno jednodušší. Snad v tomto okamžiku. Ale my jsme dostali mnohem lepší a chytřejší nápad, milí příteli. Zlikvidujeme vás bez rizika, že by nás někdo mohl podezírat z vraždy. A to je pro nás velice důležité, to snad chápete. Ostatně myslím, že i pro vás. Smím se zeptat, proč? Smíte. Zbavíme vás odpovědnosti za věci, které jste napáchal v Československu. Mám na mysli vraždu Homolky a Strnada. To jsem zvědav, jak to chcete udělat. Překvapení. Ostatně sám uvidíte. Já za nimi musím. Je mi líto, slečno. Máte pas? Nemám, už jsem vám říkala. Pak jistě uznáte, že vás nemohu... Já opravdu musím. Jedinou věc, kterou pro vás mohu udělat, že zavolám Vídeň, soudruha plukovníka Beneše. Už by tam měli být. Chcete počkat? Ano. Thank you.
Máme znamenitý čas. Jestli někdo sledoval náš vůz, on bude rozumně čekat a strávit ji příjemným rozhovorem. Naši pronásledovatelé pak budou ve Vídni dřív než my. Naši pronásledovatelé pak budou ve Vídni dřív než my. Máte strach? Ne. Spíš vztek na sebe. Brennerem. Výborně. Docela vás chápu. Ale pro příště. Zásadně, pane Brennere. Zdá se, že jste se odnaučil slušnosti. Strach? Dám vám bohatou příležitost poznat, co je to strach, Jakube Ráne. Jdeme! Prosil bych, abyste si uvědomili, že budete přítomní jedinečné mozkové operaci. Pacient, který sem bude během několika minut dopraven, trpí velmi vážnou duševní poruchou. Proto je nezbytně nutné přerušit, a to velmi opatrně, spojení předním mozkovém lanou. Přitom se nesmí porušit. Thank you.
okamžitě po vyhlášení generálovi. Provedu soudruhu plukovníku. Čermák. Hoď mu to. Ne. Hoď mu to. A to ne, je pozdě. To už je pozdě. Tentokrát to tedy opět nevyšlo. Naopak Severané, Dalseren, Smefiel, nalevo Knucen, jeho ostrá střela a branka. 1-0 pro hosty. No. Nečekaně. Vy jste umělci. Po tom počátečním tlaku domácích je to opravdu nečekané vedení hostujícího celku, ale tak už to někdy vkopané bývá. Každopádně jednoduchost a rychlost, to jsou hlavní zbraně skandinávského týmu. No, 0-1 konec konců ještě nic neznamená. Sparta hraje dál a působí dojmem, jako by neměla žádné problémy, jako by nedostala branku. Útok je dnes dobrý. Ať tati, už je to ztratil, prosím tě, Čermák, podepiš mi to tady. V útoku jsou všichni na výši technicky, jsou rychlí, jsou pohybliví. Mlíko. A za nimi skvěle pracuje Veselý. A tlak Sparty stále narůstá. Ještě třikrát. Přece není ta švédská branka začarovaná. To by mohla být dobrá akce. Půjde to? Je to dobrý útok, středem hřiště, střela z velkého vápna, teď je možnost jenom vyražený míč, vyrovná. Je tam, je tam, je tam! Člověče, to byl barát, víš? No co je s tebou? Ty nemáš vůbec radost, takovej gol, člověče, to se tak nevidí. Kluci šikovný. Teď už to bude jistě lépe. Ještě dvakrát. Jak to? A postup poháru je na dosah. Dvakrát. Vždyť potom nečekáme. Pionýr, zdraví. Na hřišti soupeře. Přívětivě. Nerozhodně doma, v nejhorším případě. Ty jsi mě chtěl podfouknout. Už stačí. Všechno je to víš co? Veselější, také když už jsi tak rozepsal, tak ještě napíšeš stokrát. Také lepší fotbal. A pochopit se... S tátou mám jednat čestně. Teď už chápu. Dámy a pánové, prosil bych, abyste si uvědomili, že budete přítomní jedinečné mozkové operaci. Pacient, který sem bude během několika minut dopraven, trpí velmi vážnou duševní poruchou. Proto je nezbytně nutné přerušit, a to velmi opatrně, spojení předním mozkovém lanovku. Přitom se nesmí porušit žádná jiná centra. Operaci provedeme pomocí elektrod. Na kůži nezůstane jediná jizva. Dámy a pánové, očekávám od vás naprosté soustředění a nejvyšší mistrovství při pomocných pracech. Je to zákrok, který dosud nepodnikl žádný lékař na světě. A proto se musí, opakují, musí podařit. Je tu? Je.
Nebojte se, bude to bezbolestné. Až se proberete, zjistíte jen, že jste ztratil paměť. Mnoho lidí by si to přálo. Svlékněte se. To velmi důležitý předpoklad. Zejména, jestli je ten Brenner skutečně dosud živ. Co přesně máte na mysli? Vzpomínáte si, od koho došla tehdy ve 44. ona zpráva o možných zrádcích v partizánských skupinách v Beskydech? Od Helvéta. Ano, od Helvéta. Ale kdo byl vlastně ten Helvét? Přece náš informátor z Abwehru. Pouze krycí jméno muže, jehož skutečnou totožnost se nám nikdy nepodařilo zjistit. Byl to také objev Vodňanského. Ale buď sám Vodňanský nevěděl, o koho jde, anebo vzal své tajemství do hrobu. Počkejte. Ano, ano, ta Helvétova zpráva byla tehdy doručena nikoliv radiogramem, nýbrž poslem. Ta zpráva šla tehdy alespoň měsíc. Pamatuju se, že to byla rukopisná slovní zpráva v kódu. Mám ji v archivu. Dejte ji, prosím, urychleně vyhledat. Poslyšte, Rejsku, to je skvělý nápad. Přemýšlel jsem o té věci celou noc. Člověk zřejmě opravdu není nikdy dost chytrý a moudrý. Mohl jsem na to přijít už tehdy. Podívejte. Helvét měl přesné zprávy o složení a pohybech partizánských oddílů. Znal přesná stanoviště Indiana a Huga. Byl z brněnského Abwehru. To je příliš mnoho společných znaků. Takže Brenner a Helvét by mohli klidně být jednou a toutéž osobou. A máme jeho rukopis. Jestli Brenner žije, Rán si ho najde. Ten jde za svým cílem jako živel. Doufejme, že Beneš a mládenci budou přitom. Jenže pak nastane hlavní potíž. Jaká? Důkaz. Pamatujete se na Marii Zábranskou? Jak by ne? Měla ještě z války schovány některé písemnosti. Vím zcela přesně, že měla i lístek papíru se vzkazem od Brennera, s jeho podpisem. A předvolání pro Strnada, také podepsaná Brennerem. To je ovšem něco jiného. Dám i hned přinést tu moskevskou zprávu. A vy byste měl... Ano, zajedu za Marijnou dceru. Vstupte! Soudruhu generále, poručík Vaniš. Zvláštní radiogram z Alfy. Hugo Strnad zastřelen, Jakub Rán zmizel. Chcete hádat? Ta zpráva do Ruska byla přece jenom léčka. Němci potřebovali tehdy chytit nějakou větší rybu, která by jim pověděla něco víc. Tahle střela ze zbraně, kterou koupil Wagner v Praze, nepochází. Je to devítka a pokud můžu hádat, soudil bych na parabelu. Děkuju. A co ti tři muži? Onesol, Reinecke, Ulrich. Hmm. Spojím se s plukovníkem Velebou. To mě opravdu těší, slečno Marie, že jste mě poznala. Naposled jsme se viděli, když jste byla takhle veliká. Ale abych přešel k věci a nezdržoval vás. Vaše maminka měla schované některé písemnosti z války. Mělo by tam být předvolání na gestapo a lístek, který psal jistý gestapák. Ráda vám pomůžu. Moc bych obě písemnosti potřeboval pro grafologický rozbor. Moment.
Všechny věci z války měla maminka v této krabici. Tak to je ono. Jsem přesvědčen, slečno Marie, že vašeho otce pomstíme a zachráníme. Kde? Kde je teď můj otec? Myslíte Jakub? Nevíme. Je však pravděpodobné, že je momentálně v rukou několika mužů, kteří budou mít snahu překročit s ním naše hranice. Na kterém místě? Nejblíže to mají k Velenicím. Nemějte starostí. Akci vede plukovník Beneš. Byli s vaším otcem upřímní přátelé. Děkuji vám, pane plukovníku. Já děkuji, slečno Marie. Tohle zlomí Brennerovi vaz. Poroučím se vám. Doklady, prosím. Ano? Ano. Děkuji. Podám hlášení do Vídně. Každou chvíli se už musí probrat. To by nám scházelo, kdyby tady začal řvát. Držte huby. A připravte si radši pro jistotu kapesníky na roubík. Dobrý večer, devizová kontrola. Prosím vaše valutovky. Prosím, podíváme se do kufru. Děkuji, v pořádku. Telefonovali z rakouské strany. Máte připraveny propustky a průkazy. Děkuju. Jak je zajištěno stíhání a Ránova bezpečnost? Budeme neustále sledovat vůz. Ránovi se v podstatě nemůže nic stát do té doby, než se ocitne v Becherově vile. To ostatní zařídíme společně. Snad to postačí. Ty čtyři můžete odbavit. Ano. Kam mě vezete? Kdybyste mě zabili, měli jste všechno jednodušší. Snad v tomto okamžiku. Ale my jsme dostali mnohem lepší a chytřejší nápad, milí příteli. Zlikvidujeme vás bez rizika, že by nás někdo mohl podezírat z vraždy. A to je pro nás velice důležité, to snad chápete. Ostatně myslím, že i pro vás. Smím se zeptat, proč? Smíte. Zbavíme vás odpovědnosti za věci, které jste napáchal v Československu. Mám na mysli vraždu Homolky a Strnada. To jsem zvědav, jak to chcete udělat. Překvapení. Ostatně sám uvidíte. Já za nimi musím. Je mi líto, slečno. Máte pas? Nemám, už jsem vám říkala. Pak jistě uznáte, že vás nemohu... Já opravdu musím. Jedinou věc, kterou pro vás mohu udělat, že zavolám Vídeň soudruha plukovníka Beneše. Už by tam měli být. Chcete počkat? Ano. Ránem na hranici. Nemusíme se nikdy dozvědět, kdo Brenner je. Musíme tu akci podniknout společně s Rakušáky. Myslím, když nám dají jisté záruky. Jsem rád, že máme stejný názor. Spojím se s Vídní a zajistím okamžitě nepřetržité spojení se skupinou kapitána Zemana. Thank you.
Herkot, sledují nás. Musíme jim zmizet. Otočím to do lesa. Slovně se zákrokem souhlasil, dámy a pánové. To už jste říkal. A také jste kdysi řekl, že je to těžce nemocný člověk. Uvědomil jste si to? Žádný lékař na světě vám ani při tom sebesnadnějším zákroku nemůže zaručit 100% výsledek. Kromě toho vědec má právo na experiment. Bez tohoto práva bychom žili ještě na úrovni doby kamene. Je přece známo, pane profesore, že jste vrátil paměť nebezpečnému psychopatovi. Bylo ve vašich silách poznat, že je psychopatem? A že na československém území spáchal vraždu? Promiňte, jsem taky přece jenom člověk. Jste nejen člověk, ale i lékař s plnou odpovědností tohoto povolání, profesore. Vy jste mu vlastně vrátil jeho nemocnou mysl, ne? No dovolte, já ho na svobodu nepustil. Domníváte se, že by spáchal vraždu i bez vašeho chirurgického zákroku? Dovolte, prosím. Děkuji. Podám hlášení do Vídně. Každou chvíli se už musí probrat. To by nám scházelo, kdyby tady začal řvát. Držte huby. A připravte si radši pro jistotu kapesníky na roubík. Dobrý večer, devizová kontrola. Prosím vaše valutovky. Prosím, podíváme se do kufru. Děkuji, v pořádku. Telefonovali z rakouské strany. Máte připraveny propustky a průkazy. Děkuju. Jak je zajištěno stíhání a Ránova bezpečnost? Budeme neustále sledovat vůz. Ránovi se v podstatě nemůže nic stát do té doby, než se ocitne v Becherově vile. To ostatní zařídíme společně. Snad to postačí. Ty čtyři můžete odbavit. Ano. Kam mě vezete? Kdybyste mě zabili, měli jste všechno jednodušší. Snad v tomto okamžiku. Ale my jsme dostali mnohem lepší a chytřejší nápad, milí příteli. Zlikvidujeme vás bez rizika, že by nás někdo mohl podezírat z vraždy. A to je pro nás velice důležité, to snad chápete. Ostatně myslím, že i pro vás. Smím se zeptat, proč? Smíte. Zbavíme vás odpovědnosti za věci, které jste napáchal v Československu. Mám na mysli vraždu Homolky a Stanada. To jsem zvědav, jak to chcete udělat. Překvapení. Ostatně sám uvidíte. Já za nimi musím. Je mi líto, slečno. Máte pas? Nemám, už jsem vám říkala. Pak jistě uznáte, že vás nemohu... Já opravdu musím. Jedinou věc, kterou pro vás mohu udělat, že zavolám Vídeň soudruha plukovníka Beneše. Už by tam měli být. Chcete počkat? Ano. Tady sem bude během několika minut dopraven, trpí velmi vážnou duševní poruchou. Proto je nezbytně nutné přerušit, a to velmi opatrně,
spojení v předním mozkovém lanovu. Přitom se nesmí porušit žádná jiná centra. Operaci provedeme pomocí elektrod. Na kůži nezůstane jediná jizva. Dámy a pánové, očekávám od vás naprosté soustředění a nejvyšší mistrovství při pomocných pracech. Je to zákrok, který dosud nepodnikl žádný lékař na světě. A proto se musí, opakuji, musí podařit. Je tu? Je. Nebojte se, bude to bezbolestné. Až se proberete, zjistíte jen, že jste ztratil paměť. Mnoho lidí by si to přálo. Svlékněte se. Pane asistente, připravte všechno k operaci. Chyťte ho, má záchvat! Za ním! Ruce vzhůru!